Tome, ten pokus o atentát znamená, že nám Morello otevřeně vyhlašuje válku. Nám teď nezbývá nic jiného, než se podle toho zařídit. Naše síly by byly skoro vyrovnané, kdyby Morello neměl spojence v politice a neovládal díky svému bratrovi i další důležitý organizace ve městě. Když ho těchto lidí zbavíme, bude náš protivník mnohem slabší, než se teď může zdát. A to je přesně to, co teď musíme udělat. Zbavit ho silných spojenců. Tak, a jak je známo, je úplně zbytečné svádět velké bitvy. Stačí dostat vojevůdce a vojáci se vzdají bez boje. Přesně to uděláme. Dostaneme je jednoho po druhým. Koho přesně máte na mysli? První je na řadě pan radní, který nám už způsobil tolik problémů. Morello ho dostal do politiky a za to má u něho velkou podporu. Pošleme ho pěkně za jeho synáčkem. Dnes je k tomu nejvhodnější den. Pan radní totiž slaví narozeniny a rozhodl se to udělat pěkně velkolepě. Bude mít oslavu na parníku s projevem pro novináře s ohňostrojem. Bude tam spousta lidí, kteří když uvidí, jak dopadl, neodváží se proti nám ani pohnout prstem. Zní to trochu riskantně. Ale výsledek stojí za to riziko. Vincenzo ti teď řekne náš plán. Jak jsem řekl, bude se to odehrávat na parníku. Dostat se tam nebude bez pozvánky vůbec snadný, ale věřím, že ty to nějak zvládneš, Tome. Nesmíš vzbudit pozornost dřív, než nastoupí náš cíl. Samozřejmě, že zbraň sebou přes ochranku neproneseš, ale o to už jsem se postaral. Jakmile se dostaneš na palubu, běž na jednu z pánských toalet, je tam schovaný malý kapesní revolver. Potom musíš chvíli počkat. Radní bude nejspíš zalezlý ve své kajutě a vyleze ven až se svým projevem, kdy oficiálně zahájí oslavu. A to je tvoje chvíle. Při tom projevu ho musíš oddělat, Tome. Musí to být veřejně. A projev je k tomu ta nejlepší příležitost. Bude tam dav lidí, mezi které se půjde dobře schovat. Ten revolver má krátký dostřel, ale nablízko je zatraceně účinný. A co potom? Rád bych se dostal na břeh živej. Potom nastane asi trochu zmatek, na lodi budou asi nějaký stráže a radši bych se jim v tom chaosu vyhnul. Jinak ale stačí dostat se na příď, protože tam přirazí Paulí s člunem a odveze tě do bezpečí. Tak co, Tome? Není to žádná legrace, ale mělo by to vyjít. Dobře, udělám to. Loď kotví v přístavišti na Central Island. A pospěš si, ať ti to neujede. Občas se mrkni na hodinky. Hodně štěstí, Tome. Zdar lidi, já vás tady dneska vítám u dalšího dílu z Mafie, dneska to bude malinko klidnější, když teda taky se bude střílet, ale nebude to takový shooting jako poslední díly. Ale nejprv si musím skočit tady za Ralfem pro autíčko. Tak jsem zase tady, Ralfem. Dneska bych potřeboval něco jen tak na jedno použití, protože kdo ví, jak tahle akce dopadne. Ahoj, Tome, to by neměl být problém. Mám tady tenhle auták, jsou dnes populární. Taky jsou dost bytelný. Podívej, jak jdou snadno otevřít. Jo, paráda, Ralfe, to mě bude stačit. Super, takže si vezmem tady tohle auto, který jede fakt jako asi úplně na hovno, možná. Hele, moment, nemáme my vůbec to auto od Salieriho tamto. Máme, že ano. Jsem viděl správně. Tak to je jasný, co si vezmeme, dámy a pánové, to přeci nepojedeme tam tím pomalým, to si musíme vzít tohle stojí, co? Přesně musím jet tady tím, ale není ideální ho rozsekat hnedka ze začátku. Nevím, proč mi to chcíplo, ale dobrý, ale vím, kudy určitě pojedu. Pojedu tu Rimanc přes ten zvedací most. A tam už to je pak kousíček, takže nebudu muset jet tunelem a tohle by měla být nejkratší cesta. Byl biskem, kdyby to bylo delší, než si myslím, ale okej. Okay. Ne, podle mě to bude kratší. Si vezmeš prakticky, už jsme v tom, už jsme, je to Central Island? Jo, zase policajti, kámo. Hej, proč jich tady jezdí tolik? Radši tady dáme limiter. Si
musíme se jim nenápadně ztratit, doufám, že tam neskočí červená, dobrý, dobrý. Skočí tam policajtům, takže to je parádička, tak tohle trošku šoupnem, malinko uhnem. Vezmu to tady doprava a už jsme skoro tam. To je opravdu rychlá cesta, no. Taková řekl bych asi možná nejrychlejší. Tady se akorát nerozsekat. Možná zastavil tady. Teď si nepamatuju přesně, který to byly dveře, kudy se tam šlo, ale projdeme to tady takhle celý, takže to bude v pohodě. Tyhle dveře to asi určitě nebudou. Máme ty taky ne. Tak to musí být tady u toho baráku. Jo, tady jsou dokonce otevřený, tak to bylo jednoduchý najít. Ale teď nevím, jestli to bylo doleva anebo doprava. Tady to není, dobře, fajn. Takže to je dolů. Počkej, tady jsou ještě dveře, ne, dobře, dolů. Jo, jo, tady to je. Já se musím převlíct. Rychle vezmu ten hábit, tenhle ten, to je paráda. Nemám u sebe nějaký zbraně, ne, dobrý, nemám u sebe vůbec nic. Se musím radši podívat, protože ono, jak mě bude šacovat, tak abych to když tak stihnul vyhodit, víš jak. Nerad bych, aby mě pojebal hnedka tady. OK, kámo, užij si to. No, jasně, že si to užiju, neboj se. Jo, dámy a pánové, dneska to bude sice takový kratší, ale myslím si, že by to mohlo stát zase za to. Viděl jste toho štramáka? Zase na druhou stranu není úplně ideální, když jsou ty díly natažený na 40 minut. To se musí stát zrovna mě. Takže si myslím, že jednou za čas takhle neuškodí, že budou ty díly trošku kratší. Tak teď mi řekni, kde je ten plavčík. Potřeboval bych klíče od záchoda na horní palubě. Jo! Klíče od toho poblitýho hajzlu, ty má asi plavčík, někde tu běhá. Jo, plavčík, super, jo, tady je. Hej, slyšel jsem, že máš klíč od záchodu na horní palubě. Neotravuj, mám spoustu práce. Hele, ty klíče bych docela potřeboval, něco jsem tam ztratil. Dobře, možná bych tě učil, ale musíš mě slíbit, že uklidíš ten strašný bordel, co tam je, a pak mě přijdeš vrážit. Budu čekat na zádi. Uklidit? No jasně, spolehni se, kamaráde. Tak dobře, tady je máš. Ale vrátit... Super, mám klíče, ale musím mu je vrátit. Teda na to nesmím zapomenout, protože vím, že když jsem to hrál posledně jako mimo kameru, tak mě to trošku pojebalo, já mu je zapomněl vrátit a on přilítnul a začal řvát, že vrah, vrah, a bylo to všechno v hajzlu. Všechno v pořádku? Teď už to mám pořešený, prostě vím, že je mu je musím vrátit. Tak, kde pak jsi schovaná? Tam uklidím teda a vezmu si ten revolver, nebo co, že tam je, jo. Ne, Colt tam je. Takže zbraně nikam schovat. Dobře, tak já ten belík vyhodím, teda já ho nepotřebuji, já ho musím všude sebou tahat, akorát teďka musím zase najít toho plavčíka a musím mu okamžitě vrátit ty klíče, jinak se za chvíli posere. Jenom si nejsem jistý, kde úplně, jo, tady je. No vidíš, že to šlo, nejseš tak špatný. Můžeš si otevřít tu klidovou firmu. Jo, a tebe všechno budu používat jako hadr, kámo. Jo, paráda. Klíče jsem mu vrátil, tak teď už se nemůže stát to, co se mi stalo posledně. Máme štěstí, že je dneska takové počasí. Byl to skvělý nápad udělat party na parníku. Skvělá party, že? Buď zdrav, Johne, doufám, že se ti to líbí. Zdravím vás, je to tu vynikající. Dobrý den, doufám, že se dobře díky, bavíte. Moc rád. To je vynikající, že jste přišli. Děkujeme, skvěle.
Myslím, že je čas. Paráda, teď už ho tady jenom vyklepnout. Akorát přemýšlím, kde bude ta nejlepší pozice, protože on tady stojí tak nějak úplně debilně a oni jak se začnou krčit, tak já asi tady odsaď ho teda sejmu, jo? Tohle bude nejlepší tady to místo. Tak a teď musím zdrhnout, zdrhej. Jumane, utíkej! No, teď už to mám vyhraný, to už je dobrý. Tady už mě nikdo netrefí. Utíct. Ne. No a to by bylo z tohohle dílu. Všechno, dámy a pánové, takže zatím zdarec.